Ahoj přátelé, kamarádi, známí, fanoušci. Zdraví vás Dušané tu jako doma v novém týdnu. Co vás čeká tenhle týden? Jak jste se měli o víkendu? Já měl rodinnou oslavu, takže jsme se sešli s tátou. Táta měl narozeniny. A tenhle ten týden mám zase nějaké novinky. Každopádně jedna z největších novinek je, že začínám díky mé půvabné přítelkyni, která zhubla asi 35 kilo a opravdu rozumí takovým těm věcem ohledně stravování, tak začínáme krabičkovou dietu. Když jsem se smál krabičkové dietě, dneska teda jí teda jako začínám sakra, teď jsem zde vylil kus oběda. Takže tohle to je teď moje snídaně, žitánek a Gervais Origina s pažitkou neboli žervé. No tohle mám přiděleno na sváču, na oběd mám dneska, mám tady nějaký masíčko a nevím, prej toho málo, mě to přijde tak akorát, když mám jako jíst pořád. A tady mám okurkový salát. Takže tohle tímhletím začínám, já se tady musím utřít okurku, co jsem si vylil. Taky mám za sebou moc hezkou neděli, včera bylo krásně, v Praze jsme se byli podívat kolem Vltavy, chtěli jsme si vyzkoušet šlapadla, byla tam fronta snad 50 metrů. Plná Vltava šlapadel, lidi se zblázní, nechtějí šlapat. Taky jsem za posledních 14 dní přečetl dvě knížky, a to bych vám rád ukázal. Spisovatel Adler Olsen napsal, aspoň já teda držím v ruce šestou knížku, takže předpokládám 6 dílů, a v této knížce se zabýváme, nebo čteme o oddělení Q, které vede Karl Morsk. Je tady nějaký přehlasovaný O, jsou to všechno severský detektivky, ale fakt zajímavý. Tahle ta Marko, tohle byla knížka, kterou jsem fakt přečet asi za 3 dny, i když má jářku dobrých 555 stránek. Když už se do takovéhle knížky pustím, tak já ji fakt jako čtu každou volnou minutu, čtu u jídla, čtu víte kde, čtu prostě hodně. Prostě do toho jdu po hlavě. A ta knížka Marko je o klukovi, který žil ve Švédsku pod takovým tvrdým područím svého strejdy, který ho dost využíval, museli celá rodina krást. Museli. Pokud ne, tak dostali jako tvrdě na bančino. No ale on nechtěl a vůbec celý se to zamotá. Ale je to fakt jako kriminálka, která jde stránku po stránce, se prokousáváte, abyste se dozvěděli, kdo nakonec, jak to dopadne. Takový thriller je to. Zatímco tahle ta knížka Nesmírný, ta mě trošku naštvala. Ne, že by nebyla napínavá, ona byla fakt napínavá, ale někdy asi tak jako v polovině jsem se vlastně dozvěděl, kdo je vrah. A celou dobu, už jako té druhé poloviny, jsem si říkal, proč vlastně čtu tu druhou půlku, když už vlastně vím, jak to dopadne. No a co mě naštvalo, že na posledních dvou stránkách se to ještě celý zvrtne. Takže si řeknete potom teda, hele, fakt dobrý knížky. No a čeká mě třetí knížka, která se jmenuje Hedvábník. Napsal ji Robert Galbraith, snad to dobře čtu. Má to podtitulek Druhý případ Kormorána Strajka od autora bestselleru Volání kukačky. Protože jsem Volání kukačky ještě nečet, tak jsem trošku napnutej, ale ten obal je mi tak sympatický a je to zase takový, aspoň co jsem si čet v té anotaci, tak je to takový šímanský, prostě osamělý detektiv, který všechno vyřeší. Tak jsem zvědav. Když už jsme dneska u toho pondělního představování knížek, tak vám teda ještě ukážu, podle čeho děláme tu domácí krabičkovou dietu. A to je podle téhletý knížky. My si to nekupujeme u firem. Tahle knížka říká, že nám ukáže, jak zhubnout zdravě bez hladovění. No to jsem zvědavej. A natrvalo bez jojo efektu. Dietní jídelníčky na 10 týdnů, jednoduché a rychlé recepty z běžně dostupných surovin. Takže tady je na 10 týdnů
vlastně připravený takový jako denní režim. Třeba úplně namátkou jídelníček číslo 33, šunková omeleta, kyselá okurka na snídani, svačina ovocný jogurt, oběd losos pečený v alobalu, vařené brambory, dušený špenát, zatím s tím nemám vůbec žádný problém, na svačinu banán, na večeře zelenina zapečená se šunkou, celozrnná bulka. Energie 5020 kJ, tuky, blablabla, suroviny, sachariny, vlákniny. No, čili jednoduchý princip, jak teda píše v téhleté knížce, kterou jsem si včera na chvilku otevřel, je, že úplně selský rozum, musíme mít větší výdej než příjem. A ta krabičková dieta je prostě spočítaná na to, že žena spotřebuje nějakých 5000 kJ denně, chlap 6000, takový ten asi průměrný, jako jsem třeba já. Asi takový, pokud jako makáte, kopete nebo boxujete a tak dále, tak ten výdej je větší a samozřejmě tyhle ty lidi úplně nejsou tlustý. Jo, ještě jsem si vzpomněl, včera jsem narazil na inzerát Krav Magi, tak jsem se přihlásil, že se půjdu podívat. Krav Maga mě zajímá, kdo neví, co je Krav Maga, tak je to taková občanská sebeobrana, nebo spíš jako, tak jak jsem to pochopil, druh přemýšlení, jak se vyhnout krizovým situacím a pokud už v těch krizových situacích jste, tak jak se ubránit. Je to izraelské bojové umění, který se používali různí agenti, vojáci a tak dále. A běžně se to dneska vyučuje v České republice, takže to chci vyzkoušet, to mě fakt zajímá. No a pak tu mám ještě další čtení. A tohle nám přišlo minulý týden do schránky. Distribuje se to na Prahu 6 a bylo tam napsáno, hledáme manažera inzerce, a protože obchod to je něco, co mě baví, tak jsem se s redakcí spojil a od tohoto týdne máme už připravenou spolu smlouvu, a takže já budu oslovovat firmy, které by chtěly inzerovat nejenom v měsíčníku Vaše 6, ale i Vaše 4, Vaše 5 a Vaše 10. Jsou tady docela dobré ceny za inzerci a hlavně se mi líbí tahle ta regionální inzerce v tom, že ji vlastně všichni dostáváme zdarma do schránek a měsíc z toho v podstatě čerpáte. Třeba momentálně je tady napsáno, jak docela zajímavý článek, jak se bude parkovat v Praze 6. Ruku v ruce s těmihle měsíčníky jsem dostal k dispozici i váš region, kde teda se řeší taky, že jízdu autem do metropole zvažte, parkovací zóny se rozšiřují a ten náš region, ačkoliv já teda jsem dělám opravdu mnoho let online reklamu a proti novinám jsem takový jako trošku, ne že jsem jako proti, ale já prostě noviny nekupuju. Ale tyhle noviny zase chodí zdarma do schránky a chodí teda vlastně všem vesnicím, které jsou kolem Prahy. No tak to jsou moje takové novinky, takže jsem jako napnutý, jak se to bude prodávat. Začínám tenhle ten týden. Pak samozřejmě mě čeká dotykačka, takže každý z vás, kdo děláte ubytování a stravování, tak už vlastně vás čeká jenom v podstatě 3,5 měsíce do povinného spuštění pokladních systémů z EET, takže pokud byste něco potřebovali, tak se na mě obraťte. Tak, ale aby to nebylo jenom samozřejmě dneska nějaký obchodní, vypadá, když tady dělám inzerci, tak pořád běhám v programu od gauče ke kauči. Tenhle ten týden už jako startuju na vyšší level, kdy vlastně už běhám 3 minuty, pak 90 vteřin neboli minutu a půl, vždycky to vlastně polovina, čili to, co běžíte, takže když běžím 3 minuty, tak hned potom minutu a půl jdu pěšky jako rychlá chůze, potom 5 minut běžím, 2,5 minuty rychlá chůze a 3 minuty běh a minutu a půl rychlá chůze. Takže jsem ve čtvrtém týdnu a každý ten týden je to o malinko ostřejší, ale fakt se to dá krásně zvládat. Já jakoby s tímhletím pupíkem, který mám, tak to dávám. A nebolej mě kolena, ani kotník, což jsem byl docela překvapený, protože dříve, když jsem začal vždycky běhat, tak jsem měl problém. No a
Poslední novinka, kterou čekám tady v těchto těch dnech, nejbližších hodinách, je, že se budu ostříhat, protože už přijde, že mám hrozný květák, takže to potřebuju ošmikat. No a co čeká vás? Napište mi ještě tak do komentáře, případně co byste chtěli. Mám ještě teda další novinky, ale já si je nechám do dalšího videa. Mějte se krásně, já vám přeju krásný týden. Užívejte ještě léta, užívejte sluníčka. Zdraví vás Dušan, je tu jako doma. Ahoj.